Tak kamarádi, já se vracím v krátkém reelsu 22. září 2024, zdravím vás, vítám se. S pejskama jsme tady někde na pozemku a za mlýnem a jako rozcvičkou jsem si rozštípal tady ty klády, nebo respektive ty špalky, už mám skoro všechno. Obrovský špalky, mě stačí na to dvě sekery, nepotřebuju ani štípací žádný klín, což jsme rádi, a že je to tvrdý dřevo a jsou to obrovský špalky, jo. A vys minulé videjko, jak jsem řezal to motorovou pilou. A chci říct kamarádi, že mám i někde rozdělanou štípačku za traktora. Myslím si, že se tady bude ještě hodit. Za RSka, který cvaká a nebere žádnou naftu, bude ideální. Nějaká štípadla, malá. Tady mám nějaký pražce. A hned vám sdělím mlynářskou úvahu číslo 85. Mám tady nějaký kameny na nějaké hráze a protipovodňové vlny. Na zabraňujícím, až se požene tady tím údolím nějaká vlna protipovodňová, nebo řekněme, ne protipovodňová, ale povodeň přímo, a my tu pro protipovodeň musíme nějakou zařídit, tak chci říct ještě teda, to se s tím i trochu snoubí, protože jelikož jsem v situaci, že nemůžu 3 neděle někde betonovat, i když bych vyfikl nádherný překrásný mostek, že by ho nám ho záviděli i v západním Německu, jako kamarádi, jo? To si pamatujte. Jo, to já bych byl schopen i udělat si muster s klembičkou a že by to byl prefabrikát, který by stál 200 tisíc. A ještě bych to mohl s tím kšeftovat a prodávat mostky. Ale chci říct, není na to moc čas a nemůžu zdržovat ani ty cesty, kde projíždí lidi. Tak jsem vymyslel zásadní věc, kamarádi. Možná vás to bude inspirovat. Tohle jsou pražce a mám někde i nové, které jsem si zaplatil a poctivě a musel jsem, ducha přítomně jsem prozíravě v nich viděl materiál, který použiji. A tyhle ty díry, kterýma jsem potom montuje kolej, mě napadlo, že si teda jako palisádu sešroubuju šroubovicema nebo železnými tyčemi několik pražců na sobě a budu mít vlastně bok toho propustku. Sešroubuju ještě druhý bok, hodím přes to buď panel, nebo zase pražce napříč a mám hotový mostek, přátelé, nebo propustek. Buď bude zahrabaný, tak se ta síla na něm ještě víc rozloží a unese už všechno na věky, nebo minimálně na 50 let. Tenhle ten beton je kvalitní a je to plný železa. A nebo se ještě, můžeme to klidně i někdy ještě překrýt betonovou nějakou deskou. Jakoby odlít tam třeba povrchovou nějakou záležitost. Tím trochu kopíruju i moje předky. Ty to stavěli z těchto kamenů, z těch balvanů různých, z kterých jsem dělal třeba tu podlahu tamhle ve stodůlce. A scháněli chudáci, vlastně boky vystavěli z kamenů, jako já je vystavím a sešroubuju z těch panelů. A přesto hodili veliký placáky kameny a to byly překlady a pak to zasypali. A věřte nebo ne, tak byl udělaný ten propustek, který mě zachránil teďka mlýn při povodni. Je mu 200 let a on funguje. Takže já budu vlastně ty mistry naše kopírovat, akorát to bude teda z betonu a bude to takový hranatější, modernější. Malinko. A velice levné a velice rychlé. Protože tohle, když zahrabete, tak máte vlastně za pár hodin, můžete potom jezdit. Nemusíte čekat na vyzrání. Tady jsem vám chtěl ještě udělat malý inspiration. Takhle vypadá, když se vyrábí rybník, nebo chcete-li retenční nádrž, chcete-li tůň. Protože jsou nějaký legislativa na to, abyste rozměrově dodrželi nějaké, řekněme, metry. A i když už ani větší rybník dneska není tak složité, protože opravdu ty tendence a ty trendy jsou takové, aby se ta voda opravdu v krajině zadržovala, tak opravdu ty rybníky jsou trendové a teď po povodních budou ještě víc trendové, protože prostě chcete zadržovat vodu v krajině, když tam to nefunguje, ta příroda nezadržuje se sama, že jo. Chci říct, tohle je práce na půl hodiny, buldozerem byla pro mě, naštěstí. Už teď je to hluboký 1,5 metru a zítra vám ještě ukážu, když do toho vjedu buldozerem, tak se nafilmuju, na trojnožku dám mobila, abyste viděli, jak to během půl hodinky nebo pár minut dočistím, pak vlastně už zbývají jenom bezpečnostní prvky, nějaký ty trubky a bezpečnostní nějaký přeliv a máte hotovej vlastně, dá se říct, tůni nebo
rybníček, retenční nádrž. A ještě bych dal myšlenku, rada od mlynáře ze Samoty číslo 56. Když máte na čechranou hráz, jakože na čechraná je. Je to je žabička? Hele. Já tam ještě nemám vodu a ty už jsi tady. To mimochodem je to pěkný. Chci říct, ještě tam není voda, ona už tam leze do rybníka, ty vole. Tak chci říct, kámo, že myšlenka 56 nebo 680 je, že na čechraná hráz je potřeba zhutnit a aby vlastně fungovala a tak dále. To je bezesporu, ale vy na ní můžete něco nasázet a ty kořeny zpevní, to znamená třeba lískový hráz, lískový oříšek je ideální, což tady dokonce je všude a jsou tady i různé malé ze semínek z oříšků na výrostky, takže si to tady zadarmo můžu i zasadit. Nebo si tam můžete dát rybíz, který mám dokonce taky tam, nařízkuju si rybíz nebo něco takového, nebo nějaký i lepší stromy a ty kořínky mě zpevní hráz. A hlavně, kamarádi, tuhle radu berte vážně, všechno na tom skvěle roste, protože je tam dostatek vláhy a je to načechraná půda. Jo, vy jste ji převrátili, přehrnuli, to znamená, není to utlačený, ty kořínky do toho můžou, jo. No, už bych se rozloučil asi, protože tady tyhle ty, řekněme, nepříliš důležité, leč možná zajímavé myšlenky vám příliš nepomůžou. Tak chci říct, že když jsme u toho bagrování a převracení hlíny, tak někdy schválně tu třeba vrbu jívu, která tady byla spadená na té staré stodůlce a musel jsem ji strhnout, ta vrba jí zničila tamhle střechu, tak jsem schválně ty větve zahrabal buldozerem. Proč jsem to udělal? Jakoby jsem to nečistil tak, aby a ty výhonky a ty slabší větve jsem tam zahrabal prostě. Proč jsem to udělal? Protože, věřte nebo ne, ono od toho jara, to bylo na jaře, to bylo při povodních, jo? Když jsem to tady řešil. Ono od toho jara většina těch větví normálně zešla. Jak jsou zahrabaný v hlíně a ty vrby jsou velice na řízkování vhodné, to je řízkování je takzvané množení řízkem. Jo, že kojmeš kus větve, vrazíš ji do mokrý hlíny, ona pustí kořeny, že? Tak chci říct, okamžitě vlastně v tu chvíli já, když tvořím hráz a bariéru tam kolem řeky, tak vlastně sázím i stromky tím, že tam zahrabávám ty větve. A už tam schází znova ty jívy, vrby jívy, můžete jakoukoliv jinou vrbu, jo, takhle řešit, anebo nějaký ten rychle rostoucí topol, myslím, nebo nevím, co ještě se dělalo, ten japonský nějaký. To jsou všechno dřeviny, které se tím řízkováním dají množit. A vlastně tím, že tam zahrabete ty větve, tak prostě normálně mi to zešlo a jede to dál. Dokonce i ten pařez, kde jsem uřízl tam tu vrbu jívu, tak jsem ho jenom odkulil dál a on normálně obrazil. A jelikož je tam ve vlhku, tak se chytl kořenama znova, jenom jinde. Normálně jsem přesadil vlastně pařez celý obrovský a on jede dál, obrůstá znova a jede dál a bude mi zpevňovat. I hned máte zpevňující prvek na hráz a u té řeky je kurva namáhaná, jo? Velkýma vodama, povodněma a tak dále. Takže tam u té řeky je zejména dobré, když máte ty břehy porostlé hnedka nějakou, řekně tou třeba desítkama vrby jívy, a je to protkaný vlastně těma větvama, kterýma jsem tam zahrabal, a hned tam rostou vlastně už malý stromky od toho jara. Jo? To jsou takové věci, které, já nevím, moderní člověk třeba nerad slyší, ale je to, jo, že tam buldozerem zahrabu větve, ale víte co, je to vlastně dvě mouchy jednou ranou. Jo? Já to tam vlastně jenom porovnám a zahrabu to tam mimo děk, ty větve, a hned mi tam rostou vlastně zpevňující prvky na tu bariéru té vody. Takže to je všechno, kamarádi. Já se zase vrátím tady s Juráškem někdy s něčím méně nejapným. A tady ta palisáda, to je z nouze, z těch betonů, že je to možný vlastně z toho udělat, že by se dalo vlastně v podstatě možná i tady třeba udělat propustek bezpečnostní z toho, pokud by bylo dost pražců
a vlastně bych si to složil na nečisto na dvoře a pak bych tam vlastně ty boky jen navozil a překlady na to a může se to zahrabávat, že? Takže je to varianta, než třeba kupovat i drahý roury nebo betonovat, jo? Betonáž, jak říkám, by byla skvělá, já bych si koupil domíchávač, jenomže on stojí 30 tisíc nebo kolik a ještě ho se musíte 20 km dostat, což nebude vůbec levné a já bych si u toho udělal podlahu ve stodole třeba, že jo, betonovou. Jo, odlil bych půl, třetinkou, čtvrtinkou bych odlil, protože to jsou obrovský, některý jsou 10 kubíkový i víc domíchávače, i třeba 12. Tak by se udělal, já nevím, ze třech kubíků mostek a jo, tadyhle někde propustek a zbytek bych si udělal podlahu tady ve stodůlce pro koně třeba, že jo? A nebo bych si udělal v druhé stodůlce podlahu betonovou na kamenitém podkladu, ale kamarádi, není to úplně nejlevnější teda, to je nutné si říct. Juri, buďte tady, jo? Je potřeba si říct, že to je třeba opravdu 30, 35 tisíc jen za ten beton, když je ho hodně a kvalitnější. To v tom není ani ten dovoz, který nebude levnej vůbec. A kamarádi, a ještě teda můžeme si říct na rovinu, že to bude, že to třeba bude i potřeba třeba i dva domíchávače a ne jeden, že. Takže je to prostě opravdu drahé. A hlavně se teda potýkáme s tím problémem, ve stodůlce nám to nevadí, tam si počkáme 3 neděle, až to vytvrdne. Je to naše, ale když děláte propustek někde přes nějaký cesty a takový, tak tam je problém, že ty auta potřebují jezdit za hodinu a že vy to nemůžete zdržovat, jo? Takže to je jenom taková myšlenka, že buď ty hotové roury, a nebo teda hotové propustky, což není nic levného, anebo od, řekněme, rada od mlynáře, když ty pražce máme, tak třeba zešroubovat pražce a taky by to byl asi hodně kvalitní propustek. Mějte se, čauky, a podíváme se taky zase tady do hor. Jo, a ještě vám řeknu jednu věc, kamarádi. Já myslím, že porostou houby už, protože už je to nějaký den, co nachcalo pěkně teda. Znovu jsem viděl pár těch kamarádi, videí, i když já nemám čas, znáte mě, já nemám čas, mám svýho dost, ale a i tady byla, dá se říct, částečně povodeň. Ještě jsem poklízel teďka nějaký ty dřeva zpříčený tam a ona může přijít ještě klidně do týdne znova, jo, nechci sejčkovat, ale ono to tak i bylo tehdy, že v jeseníku to začalo a za 14 dní byla povodeň znova. Chci říct, že viděl jsem strašný záběry a opravdu je to strašný, jo, že zejména člověk takhle mlynář na mlýně soucítí, protože samozřejmě s tou vodou je spjatý a nám tady chyběly centimetry od toho, aby se to rozlilo nebo nás to vyplavilo a vím, co to je starostí a co to je dřiny od rána do večera. Sestavením a tak dále a potom vás vlastně spláchne taková vlna a nutno říct, že v těch jeseníkách to bylo tak strašný, že prostě tam nezbylo vůbec nic, že jo. To prostě je to opravdu hodně smutný, a jak říkám, že o to víc bychom se měli snažit, aby jsme tomu zabránili a opravdu vodohospodařit, jo. Já jsem o tom mluvil vždycky, že prostě ta voda je na prvním místě, že napřed si musíte vyřešit vodu správně. Jedna s ní teda být kamarád a zadržovat ji, využívat ji, nikoliv ji odvádět. A až při přebytcích mít zajištěný dokonalý vlastně ten propustek a odpust, ale že prostě počítat s těmi povodněmi, jo, správně a tak dále. A i počítat s tou přírodou. Správně říká ten profesor Staněk, zmiňuji ho rád, protože má pravdu obrovskou v mnoha věcech.
že prostě když ta příroda se jí nepřizpůsobujeme, tak ona s náma prostě vyčurává, protože teď se prostě změnily podmínky, změnily se orné podmínky a vsakovost zemědělských půd, protože se málo používá ta chlevská mrva. Takže ta půda má úplně jiné hodnoty a nemá tu vsákavost správnou. A hned to všechno steče do prdele. Což způsobuje povodně, samozřejmě. Teď přibývá těch dálnic, jak říkám, pořád dokola těch ploch betonových a asfaltových, které jsou všechny odvedeny i hned do řeky a do kanálů a taky to způsobuje ty povodně, samozřejmě. Jo? Všude by to zasloužilo ty retenční nádrže, které jsem vám teď tady ukazoval, abyste prostě i malý deště a přívalový deště zachytli radši a zůstalo to doma, jo? Zůstalo to doma ta voda a až ty přebytky teprve odpouštět a odpouštět je dobře, aby vás to tady prostě zase nevyplavovalo. Takže prostě ano, zadržovat vodu v krajině, ale potom to odpouštět správně. Správnými propustky a tak dále. Takže chci říci, kamarádi, ty lesy, to samé. Koukáme tam, je holina, přibližoval jsem to, ne? A jo, ale samozřejmě tam byl před 10 rokama les. Ale suchem a kůrovcem, teď nevím, se tam přeskočilo, protože když přibližuji a oddaluju video, tak to přeskakuje a hlas není slyšet chvílema. Nicméně mluvil jsem o tom, že jsou holiny, tady už to teda jsou 5letý lesy krásný, nebo 7letý, začínají zase už, jo? Už jim to zase obrůstá, jsou šikovný tady. Takže jako nechci říct, že všechno je špatně, ale chci říct, přizpůsobit se tomu, že počítat s tím, že ta vsákavost i v těch lesích je mizerná, protože prostě ty velký lesy chybí. Ty smrkový lesy chybí a pokud vlastně nemáte toho mouru dostatek a těch jehličí napadaných a všeho možného, pokud toho není vrstva metr, půl metru, aby to mělo možnost vsákávat stovky a tisíce kubíků vody, tak prostě musím počítat s tím, že zase budou hrozit bleskové povodně a bleskové nějaké, řekněme, přívaly vody daleko dřív a častěji než teda v minulosti, jo. Takže prostě už jenom kvůli tomu zase musím vymýšlet ty retenční nádrže, zase nějaký zadržováky jiný, no. Jo? Tohle o tom mluvil i Martin Koller, že prostě bylo naplánováno už někdy od komunistů, že má být ale, já nevím, 500 retenčních nádrží a velikých, jo. Vybudováno kvůli povodním, jo. A že spolu s přehradama by se to zvládlo. Aspoň velký oblasti. Ono by třeba nějaký lokální místa byly třeba zasaženy, ale potom by to nevypláchlo města, jo? Nebo něco takového, protože by to třeba zadrželi v retenčních nádržích a v přehradách. Musí se opět umět hospodařit i s těmi retenčními nádržemi, rybníky i s těmi přehradami. Musíte je mít, řekněme, připravený, aby zachytili vodu. Jo? Ne, že jsou furt naražený, že jo? Takže všechno má své, ale je to možná jediná možnost, jak se tomu zabránit a jak ubránit se povodní. Jo? Takže všechno tyhle ty věci, a tohleto zase musíme přiznat komunistům, že oni tohleto budovali, jo? Že prostě třeba ta Vltavská kaskáda byla zejména kvůli povodním, aby to nevypláchlo Prahu. Jo, zřejmě teda. Já si myslím, že to tak je. Já vás nebudu obtěžovat nesmyslama, kamarádi. O té vodě mluvím často, ale chci říci, protože jsem z toho mlýna, ale chci říct, že kamarádi, je to aktuální, protože člověk, když vidí ty hrůzy, podívejte se na ten Facebook nebo kdekoliv někde na ty úryvky z toho jeseníku a jo, já se nedívám moc na televizi, ale prostě tam je to asi taky. Takže je to opravdu hrozný. Jo. Myslím si, že prostě něco vykládat, jako že se tady 10 let, 50 let nic nestalo, to je dost chabaj argument, jo, protože mluvilo se o těch, nevím, který rok to bylo, jestli to bylo před tím rokem 2000 nebo po roku 2000, jak byly ty povodně, ony byly ale dvoje nějaký větší povodně. Vy budete vědět lepší ty datumy. Tak chci říct, já si pamatuju, jak se mluvilo o tom v televizi, mluvili o tom, že tohle byla 300 letá voda a že ta už za 300 let nikdy nepřijde. Jo, hele, a za 14 dnů nás to vypláchlo znova. Vzpomeňte si, oni byli dvě potopy po sebou a ta druhá byla snad ještě horší. Jo, takže hele, proč se tomu říká 300 letá voda, když to přijde za 14 dní znova? Jo, narážím spíš s úsměvem zoufalým na to, že prostě může se to stát, ani nemrkneš. Jo? Tyhle svahy, když tady bude pršet týden
a bude to markantní pršení, markantní průtrže a bude to trvat týden. Teď to trvalo jenom 2 dny, jo. A tady to třeba nebylo ani tak markantní, jo. Tam třeba na tom Jesenicku víc pršelo, asi pravděpodobně. No tak nás to tady vypláchne, s tím počítejte, jo. To prostě jako, to je úplně jasný. Takže proto já tady možná bojuju s betonovými propustky z pražců a s kamením tady a tak dále. Budu si hrát s kamením, ne? A pozdravuju Polreicha. A když mluvím o Polreichovi, půjdem si uvařit něco k jídlu asi. Nic, já se rozloučím, kamarádi. Už melu nesmysly, nicméně chtěl jsem vám ukázat nějaký ty myšlenky typu jak se dělají tůňky, jak se dělají propustky levné z pražců a tak dále. A docela bych ocenil, kdyby ještě pražce se sehnali, protože já si myslím, že to je dobrý nápad. Udělat si z toho ty palisády a buď i překlady z překladů z pražců, anebo jakkoliv jinak, zase z nějakých betonů menších nebo něco takového. Jo? A bude to obdélníkový charakter, což je možná lepší. Já prostě mám dost odpor k těm malým rourám, protože ty malý roury se rády ucpávají a špatně se to čistí. Jo, ale pokud to máte třeba 80 cm široký, jak ten propustek tady starobylej zemlína, který mu je 200 let a funguje jenom ze skládaného kamení, předci ho vyrobili jenom ze skládaného kamení boky, a přes to hodili placáky, zasypali to hlínou a je to 200 let. A jezdili tady přes to tanky. Teď nedávno, když tady byly firmy, tak tady přes to jezdili kamiony. Jo? A zdá se, že funguje. Zachránil nám teďka kejhák, tenhle ten propustek starobylý 200 let, kdo ví, jestli mu není víc, že nám odpustil zemlí na vodu. Že jo? Jo? Přebytečnou, když tady pršelo. Takže tak, no. Takže já vlastně kopíruju, už jsem to asi říkal, kopíruju vlastně ty starý mistry, akorát to složím z betonových tady pražců, ty boky, a pro jistotu je sešroubuju, protože to nebude ujíždět jako holej kamen na kameni, a místo třeba toho překladu, toho placáku kamene velikýho, použiju zase tyhle ty pražce anebo nějaký betony. Takže jo, mějte se hezky, je to jen taková úvaha, samozřejmě, kdybychom vzali radši pořádní lováky a zajeli pro ty plastové roury veliký, tak by to bylo nejlepší, a nebo i ty řekněme betonový, ale jak říkám, ta manipulace je s tím strašidelná a s těmi betonovými teda velikými rourami, a ty plastový zase nejsou nic levného a jak říkám, možná, že ani taky nevydrží úplně všechno. Jo, nevím, jestli taky ve velikém průměru by třeba těžká technika je nerozplácla nebo něco takového, to nevíme, že? Bez nějaký betonáže nebo tak. I když neměla, mělo by to asi vydržet, protože to je na to dělaný, je to samonosná roura, ale no, přeci jenom je to plast a není to zase tak silný, no. Nebudu to protahovat, je 22. kamarádi, září 2024, já jsem rád, že mám šanci na propustky, aspoň řekněme takovou skládačku, takový merkur z pražců, že tady mám naštípáno pěknou trošku zase dřeva, tvrdýho, krásného, a jdeme si udělat něco k jídlu. Čauky, mějte se.